Čem. Barbora Tomanová, letošní královno velké ceny Litomyšly. Nakonec ale možná ty koně obráceně, než se předpokládalo. Je to tak, nakonec obráceně se předpokládalo. Se Skárou to byl její vlastně druhý takovýhle parkour a s Crocodile Dundee, tak to byl zase můj první společný parkour této výšky s ní, takže já jsem z toho úplně mimo. Tajenka před finále, tam to bylo jasné, jedna jediná dvojice s nulou, třikrát jeden trestný bod, zbytek s chybou. Co jste předpokládal, jaký bude průběh toho finále? Čekala jste hodně chyb, anebo ne? Tak já, když jsem potom viděla, jak to bylo postavené, tak jsem si říkala, že se spíš pojede na čas, než že bude jako víc čistých. A já jsem typovala Cool Paradise jako vítěze, takže se mi to moc nepovedlo. Ten si nakonec připsal jednu chybu a Jan Chýle se řadil až na páté místo konečného pořadí. Nicméně elitní dvě pozice patří právě vám. První pocit, jak je to hodnocení letošní velké ceny? No tak já jsem, jelikož prostě Scarface jsem zakoupila před 2 lety a řeknu to takhle, určitě to nebyl kůň, od kterého bych předpokládala, že někdy vyhraje velkou cenu. Dali jsme si z ní opravdu hodně práce a vlastně jak Cool ten nil přede mnou, předposlední, a bylo vlastně, jak udělal chybu, tak pro mě bylo strašně těžký, pak je ten poslední parkour, protože jsem tak jako brečela trošku, takže jsem se musela trošku sebrat. A krokodýlka byla teda neuvěřitelná, takže to potom předvedla jistý výkon a bylo to v kapse. Petr Mašek, stavitelem všech parkourů tady v Litomyšli, co k němu? Tak já ho mám hrozně ráda jako stavitel, on staví opravdu skvělé parkoury. Myslím si, že velká cena byla náročná, byla skvěle postavená, ale přitom velmi korektně, takže to bylo potom ve finále zajímavá podívaná. Jaký bude další závodní program Báry Tomanové? Tak my máme teď týden volno a potom jedeme na CSI do Olomouce a potom na memoriál pana Papouška. To držíme palce. Děkuji moc.